Tisíce budov, střech, komínů, keřů i stromů propracovaných do nejmenších detailů, tak vypadá Langweilův model, nejatraktivnější exponát Muzea hlavního města Prahy. Je zhotoven z papíru, je to vlastně akvarel na papíře a ještě jsou tam nějaké dřevěné prvky. Je o rozloze 20 metrů čtverečních a je na něm zachyceno více než 2000 staveb. Pochází z druhé čtvrtiny 19. století. Tvůrcem modelu byl zaměstnanec Pražské univerzitní knihovny Antonín Langweil, který své neobvyklé zálibě věnoval veškerý volný čas i finance. Přestože byl model už ve své době obdivován mnohými vzdělanci, sponzora pro svou práci Langweil nikdy nenašel. Zemřel v bídě a početné rodině zanechal jen dluhy a nedokončené dílo. Zůstala vdova s 5 dcerami. Jedna z věcí, které tedy měla, byl právě Langweilův model, takže tehdy se podařilo to, že Ferdinand V. koupil tento model, věnoval ho vlasteneckému muzeu. Až dnešní doba dokáže ocenit skutečný význam tohoto jedinečného svědectví o podobě starého města Malé Strany a Pražského hradu. Lidé si ho navíc mohou od roku 2009 prohlédnout i v digitální podobě. A celková investice byla něco přes 20 milionů korun. No já musím říci, že tato digitalizace se opravdu vyplácí. Unikátní papírový model zaznamenaly digitální kamery a fotoaparáty na zhruba 250 tisících snímcích. Získaná data pak byla převedena do prostorové 3D grafiky a slouží tak například památkářům. Samotný model mohou lidé vidět v hlavní budově muzea na Florenci vždy od úterý do neděle.